kempovat tady zatím. Jo, to jsem mi dal. Teď ho vydnal, vole. Tak jo. Bude po půl roce vypuštěný zvíře, jo. Do věcí se vejdu, se kterou jdu. Jsem zadebil sám. Nechceš čepit nebo něco? Když mi to tak utáhne, mi upadne ruka, vole. Myslíš, že mu za chvilku bude můžeš spadnout? Aha. To je pilot. Má dvojitý, jo. A to mám i já. Já hraju zatím bez nich a vždycky usínal. Pěkná zpětna. Jo, to je ten povlak od něj. Jo. Já taky. Jo, vyšlo. Čau, vítám vás u mého nového videa, tentokrát z arény Phoenix, která je kousek od Hradce. Za mě můžu doporučit, super organizace, super parta lidí, my sem jezdíme rádi, máme to taky celkem kousek. Tentokrát se hrály módy na dobývání bomby, potom města a potom odpoledne jsme hráli vlajky. Takže mrkněte a užijte si video. Ale průzkumníky. Tak víme, že tam nechodí. Teď to zarostlo hrozně, ale. Jo. Měsíc tady nejseš a je to džungle. Ježišmarja. Ty vole. Zoologická. Bacha, tady už ji můžu pak vysypat. Jo? Tam jsou naši, tam byli naši už, jo? Tak jo. Sorry, kámo. Říkám, že vpravo máme naše. Milan měl s náma asi po půl roce zase do hry, byl nadržený, že si chce pořádně zastřílet a někoho vysypat. No tak až tak moc, že hned na začátku vysypal borce ze svého týmu. Já začínám malý podíl, tak do mě nestřílejte, jo. Jasný. Mám vedle Eklera, aby se to viděli. Nevíte, který směrem máme tam? Tam. Pořád po cestě, do dešky. Tam ne, červený tam odchází. Ještě vzadu. Já jsem ti dal zastavit na chvilku. Jeden dole. Jo, hezká. Koukáme, jestli se smějem.
Je už mrtvej. Co? Jo, jo. Ach, je tam hejkal, jo, úplně. Piču, má, dobrý. Ach, je tam hejkal, jo, úplně. No, dobrý. Velký lovaky. Kamo, to je nejhorší místo, kam mi mohli dát vlajku, ty vole. Prostě. My to máme takový otevřený u toho hradu, ne? Tak tady s klukama se domluvit, je nás tady hodně, tak půjdem. Borci, jdeme vyběhnout. A vyhodíme tu vlajku sem, ať pak to můžeme dobít. Zkusíme dobít tenhle vál, jo? Tenhle vál, co je před náma. Jo, všude jsou okolo. Střílej hlavně zprava, jo, teda. Pojďte k nám, kluci, pojďte se připravit. Budeme to vybíhat. No tak nic, no, jeden minut. Jo, jo, jdeme. Pojď tady, kurva. Jo. Až mi spadla kamera. Jeden dole. Jo. Druhý dole. Chvilku potom se mi vybila kamera, protože jsem se byl línej dojít do auta pro další baterku, tak už jsme to zabalili, utekly mi ještě asi 3 nebo 4 kily, který jsem nenatočil, ale bylo to super. V neděli tam jedeme znova a uděláme další video. Mějte se krásně, díky, že jste se koukali a mějte hezký den. Ahoj.